Řešíte správu vašich úkolů a koukáte na aplikace Todoist či TickTick? Obě jsou rozhodně solidní volba. Pokud tedy odpovídají tomu, jak pracujete. Oba nástroje jsem už představoval, ale jak obstojí v porovnání? Na to se dnes podíváme. Začneme cenou. Oba nástroje mají svoji ořezanou verzi zdarma a každá nabízí jiné rozšíření v placené verzi. Ale pro vás bude asi rozhodující, jaké funkce budete využívat a jestli vůbec placenou verzi potřebujete. Za Todoist zaplatíte $5 měsíčně a za TickTick 3. Oba tyto nástroje nabízí i roční plán, kde lze i něco ušetřit. Plus Todoist má i plán pro firmy. Každá aplikace se k free účtu staví jinak. Někde jsou omezené základní funkce aplikace a jinde si zaplatíte za něco, co vám dává smysl. Všechno si dneska ukážeme a na konci budete vědět, co je ta pravá aplikace právě pro vás. Čím jsou aplikace podobné? Obě běží v jakémkoliv prohlížeči a zároveň mají svoje mobilní i desktopové aplikace. Každý úkol jde doplnit o základní informace, jako je termín, priorita, můžete přiřadit štítek, vytvořit podúkoly a následně je zařadit na správné místo. A tady už vyvstává několik rozdílů, na které byste při běžném používání mohli narazit. TickTick umožňuje ve free verzi vytvořit pouze 99 úkolů na každém z 9 listů. Na rozdíl od Todoistu, kde můžete mít až 300 úkolů na 5 listech. V rámci kooperace můžete v TickTicku přizvat jednoho dalšího uživatele na list a v Todoistu jste ve free verzi omezeni na 5 lidí. No a nakonec každý úkol může mít dílčí podúkoly. Když jste v TickTicku omezeni na 19 podúkolů a Todoist tohle třeba vůbec neřeší. Já osobně často pro práci využívám kalendář, kdy chci vidět, jaké úkoly mě dnes či v následujících dnech čekají. Proto mám rád pohled nejenom na úkoly v daných dnech, ale na celé týdny či měsíce. Oba zmíněné nástroje mi umožní sice vidět úkoly pro každý den, ale pokud je chci vidět v kalendáři, musím mít v TickTicku do placené verze. Zatímco Todoist tuto funkci řeší formou integrace, třeba na váš Google kalendář, kde se vám vaše úkoly budou zobrazovat, což je jedna z mnoha integrací, co Todoist nabízí. Například jsem testoval i napojení na Gmail, kde lze celý e-mail jednoduše vložit jako úkol do vaší aplikace. Oba nástroje mají možnost přeposílat e-mail do schránky, kde jej později můžete rozstřídit a zpracovat. A když jsme u zobrazení, tak Todoist nabízí přepínání mezi pohledem na úkoly, jako je seznam nebo takzvaný Kanban, kde se vám úkoly seřadí do jednotlivých sloupců a často pomocí stavu úkolů jsou posouvány v plnění. Bohužel, TickTick má Kanban až placené verzi. Pro zajímavost, TickTick vám nabízí takzvanou Eisenhowerovu matici, která vám rozdělí úkoly podle termínu splnění a jejich priorit. To znamená, že získáte matici o 4 kvadrantech, kde jasně vidíte, jaké úkoly jsou skutečně urgentní a jaké mají ještě čas na jejich splnění a které třeba nemusíte ani řešit. TickTick má možnost vytvoření takzvaného fokusu na práci pomocí techniky Pomodoro, kdy střídáte aktivní bloky práce s krátkou pauzou. V premium verzi dokonce můžete zaznamenávat čas strávený na jednotlivých úkolech, což pokud tuhle metodu dodržujete a používáte na to již nějakou aplikaci, může vám TickTick ušetřit peníze a vše budete mít v jedné aplikaci. Díval jsem se i na porovnání aplikací na portálu Captera, což je služba, která vám pomáhá najít nejlepší software pro váš biznis. Najdete tu tisíce možných nástrojů, ale hlavně uvidíte hodnocení ostatních uživatelů, kteří aplikaci již používají. Často je zde možné i jednoduchým způsobem porovnávat vybrané nástroje. Ač má aktuálně na tomto portále lepší hodnocení TickTick, tak podle mého názoru je podstatnější, kolik lidí tento nástroj hodnotilo, či jak se umístil v žebříčku. A zde už dominuje Todoist. Z toho všeho, co jsem již řekl, je už jasně vidět, pro koho je jaká aplikace spíše určena. Pokud pracujete sami a vaše projekty nejsou příliš komplexní, nevyžadují tým pro jeho splnění, tak je TickTick i ve free verzi pro vás ideální řešení. Na druhou stranu Todoist míří spíše na menší týmy a dokáže spravovat i jednodušší projekty. Samozřejmě, každému může vyhovovat něco jiného a je potřeba si oba nástroje vyzkoušet. Já jsem Adam a tohle byl můj pohled na srovnání těchto dvou aplikací. Ale hlavně mě zajímá, jak to vnímáte vy. Zapomněl jsem něco podstatného zmínit? Nebo používáte jiné aplikace na řízení úkolů? Dejte mi to vědět do komentářů a podělte se o vaše zkušenosti. Budu se na vaše komentáře těšit a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se pěkně a ať se vám daří.